Ahoj lidi, už je tomu více jak 9 měsíců, co jsem se objevil tady na tom skvělém ostrově Tajvanu, který spadá částí do subtropů. A kvůli tomu jsem se rozhodl, že vyzkouším jednu takovou věc, protože my lidi jsme vlastně tropická zvířata a říká se, že ovoce, tropické ovoce je vlastně optimální strava, kterou bychom měli přijímat. A tím, že jsem vlastně se vydal na takovou dlouhou dobu na tady ten subtropický ostrov nebo částí subtropej, kde i přes zimu můžeme najít vlastně ovoce, tropické ovoce, jako je ananas, papáj, banány a další, které jsou pak různě v sezónách, takže vlastně tady nehrozí tady žádný nějaký problém toho, že by tady nebylo co jíst v zimě, tak jsem si říkal, hele, vyzkouším to, tady ten nápad, nebo to, jak lidi říkají, že vlastně, že tady to by mohla být ta cesta, kterou se vydat, tak jsem si říkal, vyzkouším to a sám na sobě poznám, jak vlastně to tělo zareaguje, co se stane, jestli je to vlastně cesta, kterou se můžu vydat, nebo ne, po případě, jestli je to cesta pro vás. Dneska bych se s váma chtěl podělit o největší problémy, s kterými jsem se setkal při tady té svý dietě, kdy jsem vlastně celou tuhle dobu těch 9 měsíců, nebo přes 9 měsíců, jedl jenom ovoce, jo, především ovoce. Čím bych chtěl na začátku ještě začít, tak to je to, že vycházím z toho, že žijeme v tropech, nebo v subtropech, někdy, kde máme vlastně přísun k tomu tropickému ovoci po celý rok a kde to ovoce se prostě vyskytuje blízko. Takže když bych třeba jsem s tím začal kvůli tomu, že jsem byl tady v Tajvanu, ale když bych byl někde v Evropě, v Čechách, jako jsme my, že my jsme Češi, tak musím říct, že bych se do tohohle vůbec nevydával. A těch problémů, které vás tady můžou čekat, jako když se do toho vydáte někde, když jste někde v Kanadě, nebo v Rusku, nebo v Evropě, tak je o hodně víc. Ale předpokládejme, že jsme teda někde v těch tropech, v těch ideálních podmínkách, kde je to ideální ovoce, kde jsme vlastně v tom ideálu. Tak co nám tady v tom ideálu může potkat za problémy? Já si myslím, že jsou tady 4 hlavní problémy. Teda když vynecháme ještě to, že se oddělíme, sociálně oddělíme úplně od většiny lidí, protože přiznejme si, kolik známe lidí, kdo by jedl jenom takhle ovoce. Já jsem třeba, ještě minulý rok jsem nikoho takového neznal, teď jsem sám, já sám to dělám a poznal jsem pár lidí, když jsem byl třeba v Thajsku, anebo když takhle už člověk o tom ví, tak najednou začne zjišťovat, že pár lidí ve světě to dělá, ale jich fakt jako hrstka. Tak ty mý největší problémy byly teda 4. První problém byl, že člověk nejí dostatečně. A to je hlavně tím, že jsme zvyklí na jinou stravu a ta jiná strava vlastně víc kondenzovaná, že neobsahuje tolik vody. Když toto ovoce naopak většinou obsahuje 80 až 90% vody, záleží na tom, jak se, z čeho se skládá. Dejme tomu, že třeba mám tady nějaký příklad jackfruitu nebo duriánu, který nebo banány. To jsou sladké ovoce, které neobsahují moc vody a tím pádem mají třeba víc tuků nebo víc proteinu. Ale většina ovoce toho tropického, který jíme nejčastěji, jako ty ananasy, papáje nebo dračí ovoce nebo melouny, to obsahuje z 80-90% vodu. A teď, když to srovnáme s tím normálním jídlem, na který jsme zvyklí, na to vařené jídlo, tak vlastně tím vařením, třeba když vaříme zeleninu, tak většina té vody se vypaří. A nebo i maso, nebo když to smažíme, nebo grilujeme, cokoliv, tak třeba i v tom původním stavu to může obsahovat nějakých 70-80% vody, no ale pak, jak to teplně zpracujeme, tak se to dostane třeba na nějakých 30-40% a tím pádem se to o hodně zmenší. Takže potom my jsme zvyklí na tady tu kondenzovanou maličkou stravu, nebo jakou tu, třeba když bychom to porovnali se sušeným ovocem, tak je to menší a víc hutnější. Pak s tím ovocem, kde je vlastně spoustu vody. Takže samozřejmě na začátku je to pro nás šílený nezvyk, protože ten náš žaludek, který je o velikosti pěsti,
je sice nějak třeba nějak trošičku natažený, zvyklej z toho, jak nějak jíme, a když pak přijdeme na tu ovocnou stravu, tak si myslíme, že to ovoce nebude, že nám to nebude stačit, aby nás to zasytilo, ale ono nás to zasytí a hodně rychle. A hrozí tady to nebezpečí, že nebudeme jíst tolik, kolik bychom měli, jíme hrozně málo. Třeba tady mám příklad nějaký takový střední papáj, a když by někdo by měl třeba problém sníst jenom takovouhle papáju. Myslím, že tady to není zas tak málo, že by to mohlo stačit i mně, ale většinou já sním třeba dvě takovýhle papáje, takže jenom takový pro porovnání. Tak to je první problém. Na druhou stranu, to je jakoby ta jedna strana té mince, ale pak ta druhá strana, a to je ta, že jíme moc. A to, že nejíme dostatečně, to se nám stane hlavně na začátku, když ten žaludek není zvyklý. A to, že jíme moc, to se nám stane po chvilce, tam zase hodně rychle jakoby se přesuneme. A to se přesuneme tím způsobem, protože ovoce, když jsme někde takhle v tropech, tak zjistíme, že to ovoce je šíleně sladký, šíleně dobrý a uspokojící. A když pak najednou jíme jenom tady to prostě úžasné jídlo, který nás vždycky naplňuje s každým soustem, máme ten pocit blaženosti, jak je to úžasně dobrý a skvělý, tak se hodně rychle přesuneme do toho extrému přejídání a toho, že nevíme, kdy přestat. Všechno je to jenom o tom poslouchat to naše tělo a ten prostě to, co nám říká to tělo, a ono nám samo řekne, když má dost a kdy to stačí. Jenomže my pak, když posloucháme ty emoce, které nám každým soustem říkají, to je šíleně dobrý, jes víc, tak se dostaneme do tohohle druhého extrému, toho přejídání, kde jsem třeba já, protože já si to teď užívám šíleně, si to užívám tady ten způsob života, ale tady ten problém je, není to vůbec dobrý, když se pak přejídáte, protože prostě ani jeden extrém není dobrý, ani když nejíte dostatečně, nemáte dostatečně živin, ani to, když se přejídáte, především hlavně z toho důvodu, že váš žaludek se roztáhne do takového a roztáhne natolik moc, že vám pak tlačí na orgány a celkově jenom to roztažení toho žaludku je prostě nepřirozený a není to zdravý. Budete se cítit špatně, akorát budete nafouklí. Aspoň na tom ovoci je jedna z výhod, že i když se takhle přejíte ovoce, nebo když to srovnáme s jiným jídlem, tak když se přejíte ovoce, tak většinou do hodiny jste v pohodě, hodina dvě a vůbec o tom nevíte. A když byste se přejedli třeba masem nebo nějakým jídlem v restauraci, nějakým vařeným, tak vám může být blbě, nebo takový ten stav toho tíhy, že jste těžký, že nemůžete nic dělat, tak to vám třeba vydrží 6 hodin, nebo 7, nebo celý den. Takže určitě lepší se přejídat na ovoci, ale stejně přejídání prostě není dobrý, ať už jíte tohle, nebo ať už jíte tamto. To je druhý největší problém, hlavně pro lidi, co si fakt to ovoce zamilujou, co se vám stane po chvilce, určitě po nějaký měsíci, po dvou, když se na to zvyknete. Tohle je na něco, co si musíte dávat bacha. Vždycky jenom poslouchat svý tělo a trošku se uskromí. Třetí problém souvisí s tím, že to ovoce je vlastně živý organismus a kvůli tomu se taky hodně lidí vydává touhle cestou. Vlastně jíst jenom syrovou nezpracovanou stravu, protože ještě obsahuje ten život. Ale tím, že to obsahuje vlastně ten život, tak se dostáváme, nebo můžeme se dostat do toho problému, kterým je, že ne vždycky je to ovoce uzrálý. A úplně nejlíp to asi poznáme na banánech, protože banán je dnes nejrozšířenějším druhou ovoce, který všude ve světě. Takže i u nás ho můžeme koupit, je to vlastně tropický ovoce. Tak myslím si, že i já sám jsem třeba jedl žlutý banán. A teď tady mám teda spoustu lidí, co si myslí, že žlutý banán je ten správný čas, kde to ovoce uzrálí, kdy se to má jíst. A některý lidi říkají, ještě dokonce jdou o krůček zpátky a říkají, hele, mě moc žlutý banán nechutná, je to moc sladký, já mám rád, když ten banán je trošku nazelenalý. No,
A pak i třeba takhle v tropech, někde v Ázii, lidi nejedí jenom, no, že by jedli zelený banány, to vůbec, ale jedí třeba zelený mango nebo nedozrálý guavy. Takže lidi to nedozrálý ovoce jedí. Takže je to špatný, není to špatný. Můžu vám to říct zase ze své osobní zkušenosti, a to je ta, že když jíte jenom ovoce a zkusíte jíst nebo jedno jídlo nahradit jenom tím nedozrálým jídlem, tak poznáte hned, že je to určitě špatně a nebudete se cítit dobře. A to je hlavně z toho důvodu, nebo těch důvodů je víc, ale třeba takový banány nebo i další ovoce. Tím, že vlastně si to, že to jakoby uzrává, tak se to dostává z toho nutričního hlediska do toho optimálního stavu pro nás. A ten optimální stav znamená, že naše tělo se s tím hrozně snadno vypořádá, že to úplně šíleně jednoduše stráví. Kdežto, když je to ještě nedozrálý, tak většinou třeba ty cukry jsou složitější, jsou to škroby a s těma se naše tělo tak snadno nevypořádá a musí je pak složitě rozkládat v tom těle. Takže když pak sníme třeba, zase dám příklad s těma banánama, když sníme třeba 80 banánů jako jídlo, které jsou nedozrálý, tak to tělo s tím má daleko větší problém to zpracovat a tím pádem pak i nám třeba může bolet žaludek, což mně se stalo, takže nám bolí žaludek a není nám dobře a je to určitě další z problémů. Takže když jíme nedozrálý ovoce, myslím si, že pro vás, když sníte jeden kus nedozrálý ovoce, nic vám nestane, ale když jíte jenom ovoce a sníte ho takhle víc, tak poznáte, že to není dobrý. Ale na druhou stranu, to zase mám ten druhý extrém, a to je ten, když jíme přezrálý ovoce. Zase dám příklad s banánem, protože banány jsou úplně skvělý. Je tady, i když se vám to třeba nemusí líbit, jako mě, jíst hnědý banány, které už mají ty ťuplíky na nich, aspoň ťuplíky, jak to je ten optimální stav. Ale pak je tam, on je tam takový, během jednoho dne nebo půl dne, to přijde tady z toho optimálního stavu, kdyby jsem to měl jíst, do toho stavu, když už je to trošku pozdě, když už to vlastně přichází do té, když už to začne fermentovat a vlastně jakoby vytvářet ten alkohol třeba, že jo, známe to u nás vytváříme doma nějaký domácí alkohol, tak to je vlastně z ovoce, že to jen takhle někde necháme odstát, přidáme nějaký cukr a tím se tím procesem se vytvoří alkohol. No, nebo to začne hnít a to taky není dobře, že jo. Já jsem takhle třeba jednou snědl asi zase 10 banánů takových, kterých už bylo hodně hnědejch a třeba to bylo i cítit, ono to poznám vždycky na té vůni toho. A jsem, protože jsem to nechtěl vyhazovat, bylo mi líto toho jídla, tak jsem je snědl a určitě nedoporučuju. Bylo mi, už hodně dlouho jsem žádný alkohol nepil a když jsem snědl tyhle banány, tak jsem se cítil, jak kdybych do sebe kopl nějakého panáka vodky. Prostě ten stav taky je toho úplně, Ježíš Maria, co to je? A necítil jsem se dobře, moje hlava byla prostě, nedokázal jsem se soustředit tak jako normálně. Cítil jsem, že nejsem úplně v pořádku. Když to vlastně můžeme jíst ještě třeba nějaký to zkažený ovoce, jak to samý zase. A už ta potrava dávno není živá, ale už umírá, už jako, už je prostě, dejme tomu, že ten benefit toho, že jíme živou potravu, tam dávno není, protože už vlastně není dávno živá, že? Takže tady ty další dvě věci, nejíst ani nedozrálé ovoce, ani přezrálé ovoce. Tak tohle jsou hlavní čtyři problémy, s kterými se setkal. A nejíst málo ani hodně, najít si takovou tu optimální balanc z toho nutričního hlediska, protože sami víme, kolik tak nějak potřebujeme, nebo to nějak poznáme, aby jsme měli dostatek energie. A pak ty další dva problémy jsou nejíst ani nedozrálé ovoce, ani přezrálé ovoce. Takže občas je lepší počkat si pak těch pár dnů, než to ovoce začne vonět. Poznáme to pak vždycky hlavně podle vůně nebo podle barvy, že začne to ovoce měknout. Tady mám třeba teď durian, který už se krásně teď otevřel, takže hned po otevření se to ovoce začne takhle samo otevírat, tak je připraveno k tomu.
osníst, takže si ho za chvíli se do něj nepustím. Nebo to je ten jackfruit, teď začal hrozně krásně vonět a je hezky měkký. A vidíte, jak je úplně se prohybá. A ta vůně je úplně, úplně úžasná. A to ovoce vás začne samovolat vždycky, když už je připravený k té konzumaci. Samozřejmě ne, všechno ovoce nám takhle dozře, když už je jakoby potržený a s tím bohužel nemůžeme nic dělat. Já tady mám třeba jednu papáju, kterou jsem včera utrhnul ze stromu. A tady ale vždycky, kdy poznáme, že už je to uzrálý, a ten poznáme to tak, že se do toho vlastně pustí zvěř. A tady můžeme vidět, že to včera už začaly nahlodávat mravenci. Takže už bylo takže jsem to utrhnul už trošku pozdě, nebo v takový ten moment, když už takový ten poslední moment. Takže ta příroda nám sama řekne vlastně, když už to je uzrálý, kdy to není uzrálý. Bohužel kvůli tomu, aby to nesnědli vždycky zvířata, tak to lidi většinou potrhávají dřív. A tím pádem potom, když my ne všechno o to ovoce takhle dozře, jako třeba banány, a my když pak jíme to nedozrálý ovoce, nebo to potržený ovoce, tak se třeba, tak nás to neuspokojí tolik, jak to uzrálé ovoce, a hlavně protože to třeba neobsahuje ten správný, nebo nesprávný, neobsahuje to tolik živin, kolik by mohlo obsahovat to uzrálé ovoce. A nebo, jak říkám, tak ne tak dobře se to zpracovává, to tělo se s tím vypořádá. A vlastně tady na to všechno přijdeme pak jenom zkušenostma. Musíme, ono to člověk hned pozná, když už takhle tady tím životem žije nějakou dobu, tak když do něčeho kousneme, tak poznáme, hele, tohle je dobrý, uspokojující, naplňuje mě to vlastně těma živinama, tím životem a vším. A nebo když kousneme do něčeho, co vlastně je takový bez chuti, můžu říct bez chuti, že nás to neuspokuje a necítíme tam tady ty nějaký další benefity. Takže to poznáme přes zkušenosti. Tak díky moc za poslech a doufám, že když se někdo takhle vydá, třeba si to zkusit tady tou cestou, tak dejte si bacha hlavně na tady ty čtyři věci. Pokud máte přístup k ovoci, k tomu, ideálně k tomu tropickému, anebo třeba k nějakému jinému, tak si dáte jenom bacha na tyhle čtyři věci. Tak díky moc a mějte se někdy zase příště na